100, horizont pravou půl. Váži konec obce, horizont pravou 2. A pak bude 100. Zadu ten horizont středem, 30, levá 4, 5. To je on, jo? Jo, to je on. Tam k těm stromečkům, tak. A teď pojď. Levá 4, 5, nahoru. A 30. Horizont pravou 3 dlouhou. Pravá trojka dlouhá, pak je 100. A horizont půl pravou 2. A za ní je taky 100. Horizont půl pravou 2 a 100. To drž. A horizont s levou 3 nahoře a je dlouhá. Levá 3, dlouhá. Pak váže pravá 3 do levé 3. Pravá 3 do levé 3 a 150 nahoru. A horizont dlouhý. A budeme na konci odbočovat do pravé 7. Ještě pojď. Ještě pojď kousek, pány bohu. A tady zakeře. Na plot, do úzka. A horizont s pravou 3-4 vynáší. Horizont s pravou 3-4 vynáší. A 30 dolů. Má lokat, 30 dolů. Levá 5, 100 patiče. Váže pravá 3, dlouhá 3x tyč. Utáhne 4 u baráku do úzka. A horizont do levé 2, 50. Pravá 3, utáhne 4. A já probrzdí do levé 6. Klouže úzká neřeš. Tady klouže úzká neřeš, levá 6, hlavně ji neřízní. Váže levá 3 do úzka, pravá 3 dlouhá. Levá 2 přes horizont, 70 dolů. Levá 2 pak bude. A 70. Pravá 2, levá 2 na štěrku. Tohle je pravá 2, levá 2 na štěrku. A pak bude 50. Pozor, pravá 3, bordel, štěrk, tyč. Pravá 3, bordel, štěrk, tyč. A 50. A bude horizont, bacha, pravá 5. Bordel moc. Pravá 5. Váže levá 2. Horizont rovně, 50. A levá 4, 5 bude utahovat. Tohle je levá 4, 5. Přijde pravá 6 přes most. Bordel a pravá 6 přes most. A 150. Levá 3 dlouhá. Utáhne 4. Dřeva uvidíš, u nich utahuje 4. Tady utahuje 4. Váže pravá 4 tyč. Pravá 4 tyč. Váže levá 2 na horizont full. A přijde levá 3 a tam je retardér zleva. Uvidíš balíky. Už vidíš balíky, retardér zleva. A pravá 4 za dům, pak je 50. Pravá 3 dlouhá. Na konci horizont uvidíš, brzda 30, svodidla 4-5. Pravá 4-5 bude. A ještě 30, pravá 4-5. Váže levá 2 dlouhá, levá 4 dlouhá. Svodidla uvidíš, utáhne štěrk, pojď. 5. Svodidla 5. A je tu štěrk. A 200. Zadu horizont, pravou 2. A za ní ještě bude 30 a pravá, pojď, drž, ještě 30 a pravá 5 na most před čipku. Pomal brzdu, tak. Jako. Zkoušíš, jo? Levá 4, 5 za most. Váže pravá 2, 3. A 100, pravou trojku vzadu uvidíš. Za ní váže horizont a váže levá 3, dlouhá most. Dá se rovně, rovně se dá, pojď takhle, pojď, tak. Levá 3, dlouhá most. A váže pravá 2, utáhne 3, dlouhá. A pak klády utáhne 5, za kládama 5. Tady utahuje 5. Tyče a 50, levá 3 přes horizont vynáší. Levá 3 přes horizont vynáší. A 200, pojď. Pravá trojka, váže levá 5 vzadu na horizont. Váže levá 5 na horizont. Do levé 4, 3, dlouhé moc. Levá 4, 3, dlouhá moc. A 70. A tohle je pravá 6 přes horizont a povolí. Pravá 6 přes horizont povolí. Tak a už povoluje, pojď. Povolí 4, 3 dlouhá. Váže levá 2, to drž. 70. A levá 4 za strom, tam to kope. Levá 4 za strom, kope. A váže levá 5, 4 štěrk. Váže levá 5, 4 štěrk. Málo kat. A 150. Levá 4, 5 další. Levá 4, 5. A 150.
pravá 4 dlouhá, dlouhá, 3 tyče. Pravá 4 dlouhá, dlouhá, 3 tyče. A pak utahuje 5. Tyče, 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 tak. Tady utahuje 5. Na horizont full 70. Pravá 3-4. Pravá 3-4 a pak v levou sloupu šípek utáhne 5. Ještě a 5. Tady je 5. A 30 brzda retarder zprava. A levá 3 tyč. 50. Levá 3-4. Bordel cut. Váže levá 5 úzká. Do pravé 5. Do pravé 5 a do levé 3 úzké, dlouhé. Levá 3 dlouhá. A pak je 50. Pravá 5 dlouhá nahoru. Pravá 5 dlouhá nahoru. A pak je 50. 50. Horizont s pravou 2, do levé 2. A vzadu je pravá 4 klouže. Zamez je pravá 4 klouže. A 30. Pravá 5 klouže. Do levé 5 tyč. A horizont, přes horizont vpravo. Do levé 6 utáhne. Přes horizont vpravo, do levé 6 utahuje. Váže pravá 4. 80 vlásenkou. A levá 3 přes horizont u značky. A 50. Levá trojka přes horizont další. Do pravé 4. Do levé 4. Do pravé 4, 5. 50. Pravá 3, levá 3. Zadu váže pravá 3, 4, kat. Kat málo. Váže pravá, pojď. Váže pravá 5, do pravé 5. Do pravé 5, v klidu, v klidu, v klidu. Váže týč levá 4, v klidu. Jo, můžeme jít dál, pojď. A horizontem vpravo do pravé 4. Do pravé 4, kat. A 50, levá 6, 7, dlouhá dole. Levá 6, 7, dlouhá dole. Váže pravá 3. Váže levá 4, 5, dlouhá týče přes horizont. A 70, dolů levá 3 přes horizont. Váže pravá 5, 4, dlouhá. Levá 3 a váže pravá 5, 4, dlouhá, neřeš. Kolej. A 30, levá 4, svodidla. Váže pravá 4, dlouhá. Váže levá 4 přes horizont, úzká. Kolem červené, pohoď, kolem červeného zábradlí, tady. Váže pravá 4, 3, dlouhá. A váže levá 6. Tyče štěrk, dvakrát tyče tady, štěrk asi bude trošku. A 50, odbočíme do arény. Pravá 4, 5, do levé 3. Pravá 4, 5, do levé 3. Váže pravá 4, levá 4 mezi balíky a 50. Levá 8, chvál. Nechci to. Dobře, levá 8. A 30, pravá 8. Pojď, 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 vyjde, dobrý. Levá 3 přes horizont rovně, 50 na most úzký a pravá 4 kolej štěrk. Pravá 4 kolej štěrk a 70. Levá 4 dolů, do pravé 5 dlouhé, dlouhé a úzká konec most. Až na konci bude most, dlouhá, dlouhá a tyče. Pravá 5, dlouhá, dlouhá, konec úzká most. Do levé 4, 150, levá 3 pak bude. Levou 3 vidíš a za ní bude 50. A pak šipky uvidíš, pravá 5, držeště a šipky uvidíš, pravá 5, kat most. Váže levá 5 hned za mostem, kat. 200, pravá 3. Váže levá 3. A pak je 70, retarder už vidíš. Levá 3 a 70, retarder zleva. A 50, pravá trojka. Za ní je 50. Pravá 3, 4. Pravá 3, 4, vidíš, na horizont, pojď, na horizont s levou 2 a 50, takže drž. A pak uvidíš, levá 3, 4, už vidíš. Přes most na horizont full, 70. Další levá 3, 4, tam je trochu kat a štěrk. A 50. Horizont, most, pravou 3, 4 utáhne na konci. Pravá 3, 4 do cíle, utahuje na konci. Hned do levé 4, 5 cíl. Bacha, levá 4, 5 cíl, už jsem viděl tu fotobuňku, vole. Jak to tam narovná, říkám, hej, ta lehne.